Dobrý den, nabízíme k prodeji krásný pozemek obci Žerotín patřící k Panenskému Týnci. S tímto pozemkem se zároveň prodává projekt na stavbu svatební stodoly s parkovacími místy a ubytováním. Tento pozemek se nachází nedaleko krásného rybníku, který se využívá k letním radovánkám. Pokud vás tento pozemek zaujal, neváhejte mě kontaktovat a domluvit si nezávaznou prohlídku. Nashledanou.